Ahoj, tady Suzana, vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to unboxing. Mám tady zase dva balíčky, zase jsou v tom knížky, překvapivě jsou to recenzní výtisky a jeden balíček mi přišel od Albatrosu a druhý od RRCZ. A já se na ty knížky strašně těším, ostatně jako vždycky, ale obzvlášť na tu jednu jsem natěšená, protože jsme na ní čekali strašně, strašně dlouho, takže jsem si ho musela tady sednout ještě předtím, než půjdu a natočit to, protože jinak bych ten balík jako vykuchala bez vás a nebylo by video. Začneme ale tím větším, který mi přišel jako první, a to je teda ten Albatrosí. Tak jde mi to úplně skvěle, protože já mám za chvíli jako někam jít, jo, a už jsem jako oblečená, že to, co mám teď na sobě, do toho videa, takže v tom prostě půjdu a prostě rozbaluju ty balíky a jako snad jsem si nikdy nevšimla, že by prostě z toho padal takovýhle jako bordel, nebo já nevím, jestli ty unboxingy nenatáčím v černých šatech a v černých jako punčochách, že mi to nevadí. Teď ale bych jako mohla fakt reálně odejít a nemusela jsem se převlíkat. Tak ale zpátky ke knihám. V balíčku byly celkem dvě knihy, to už vám podle té tloušky asi došlo a jsou tam obě dvě, které tam měly být. Jako první tam byla Divoká píseň od Viktorie Schwab, což je první díl, myslím, že stejnojmenný trilogie. A já s tohletou autorkou mám takový jako složitý vztah, že zatím jako nejsme úplně jako nejlepší kamarádky, ale jako máme takový vlažný vztah, bych řekla, takže já pořád pokouším jako její další a další knížky. A tahle autorka je u nás v Čechách momentálně docela hodně vydávaná, protože Divoká píseň vychází u Kubůčka, předtím tam vyšel Archiv a u Arga vychází série Temnější tvář magie, která je dobrá a teď nově od roku 2017 by měla vycházet i její jiná série a to jsou Neobyčejní. A na to mám strašně dlouho spadeno už v originále, takže yes, jsem s tím, ale i na Divokou píseň se patřičně těším. A pak tam bylo Kravavý ostří od Sarah J. Maas, což jsou doplňkové povídky k sérii Skleněný trůn. Já a Skleněný trůn to máme složitý, pokud jste viděli Přečteno za leden, tak víte, že se náš tak mnohem zlepšil, ale uvidíme. Druhý balíček tady mám od RRCZ a v tom je ta knížka, na kterou se úplně strašně moc těším. Tak to šlo samo, dokonce jsem se u toho ani nesprasila, takže ideální stav a knížka tam je, hurá, konečně je na trhu a konečně doma. Je to Případ ukradeného zubu od Williama Rittera, pokračování historický fantasy Jacoby. Jacoby sice má spoustu jako vad, ale já tu knížku miluju. Mě strašně jako baví ty postavy, baví mě to prostředí, baví mě to pojetí magie a zase to má fakt jako krásnou obálku host. Poslední dobou je čím dál tím lepší a lepší, takže díky za to, že vydává takhle skvělé knížky. Děkuji RRCZ za to, že už ji mám doma. Tak, to je výsledek dnešního unboxingu. Dejte mi vědět, jestli jste nějakou z těch knížek už četli, i když jsou to všechno ještě novinky, nebo spíš, jestli se na ně chystáte. Dejte mi vědět, co vy a William Ritter a co vy a Jacoby, jestli jako jo nebo ne, nebo jestli jste to ještě jako nečetli. Pokud ne, tak jako rozhodně doporučuju, protože je to super oddychovka, která je zase taková jako jiná a to já mám ráda. Tak to je ode mě všechno, mějte se krásně, čtěte a zase se uvidíme do dalšího videa. Ahoj!